už týdnu jsem, řekl bych, cítil takovou sílu z toho mužstva, jo, že jsme se začali zvedat. Chtěli jsme dneska být dominantní, chtěli jsme hrát totální fotbal, takový přímočařejší, a vstup do utkání byl famózní, prostě rychlé vedení. Pak ještě jsme mohli, řekl bych, navýšit, jo, to vedení, protože jsme tam měli velice dobré situace, které jsme nedohráli. No ale pak už v závěru poločasu se nám tam objevila bohorovnost, taková pohoda, jo, a to už se mě nelíbilo, proto jsme si o tom mluvili ještě i v poločase, že se tam objevily věci, které tam nechceme vidět, to znamená někdy podcenění těch defenzivních činností, a vyříkali jsme si to. Druhý poločas zase vstoupili jsme dobře, kontrolovali jsme. Vadí mi jedna věc, že strašně málo otáčíme těžiště hry, jo, tam to se musíme ještě na to zaměřit, ale jinak zase jako problém byl ten, že jsme inkasovali, což mě hodně mrzí a je to úplně zbytečné, a je to tak na pokutu, jo, to říkám na rovinu, jo, jak u Šurala, tak u Sedláka. A musím říct, že se mě dneska nelíbili střídající hráči, kteří nám nepřinesli to oživení, které měli přinést, a to utkání, řekl bych, jsme mohli jednoznačně znehodnotit, a to mě trošku na tom dnešním utkání mrzí. Já nemůžu říct, že bych byl úplně nadšený ze hry některých našich hráčů, prostě ještě pořád to nejede těch 11 lidí, prostě furt se tam někdo veze, jo, prostě nepodáváme optimální výkon, prostě celý manšaft, ale dneska to bylo dobrý, dneska to není o kritice, jo. Dneska jsme tam měli velmi dobré věci, a v úvodu utkání byl výborný Ondra Vaněk, jo, který nám tam dával výborné míče, což jsme od něho chtěli, ale na druhou stranu zase dvakrát nebo třikrát nám propadlo v defenzivě, což je taky špatně, takže je tam hodně věcí, na které bychom ještě potřebujeme dělat, aby jsme byli komplexnější. Je to taky o soupeři, je to o tom, že doma asi si věříme trošku víc než venku, poněvadž na Žižkově jsme nepředvedli bůhví jaký výkon, a tam jste viděli, že třeba naši stěžení hráči, oba dva útočníci, se moc neprosadili a dneska se prosazovali, takže je to i otázka soupeře a otázka asi těch hlav, ale dneska jsme vypadali už takový čistší, že jsme si víc dovolili, ale na můj vkus velice málo řešíme situace jedna na jedna, jo, zejména na stranách, tam chci, aby jsme se zlepšili. Tak my jsme postavili dva leváky na strany, jo, Fousek po delší době dostal šanci a řekl bych, že měl tam zajímavé momenty, ale není to kvalitní celý poločas, prostě nám z toho vypadává, tam musíme taky pracovat, a není to zodpovědné směrem dozadu z jeho strany, jo, prostě to mám výhrady. A Šumby, jako nemůžu říct, že by dneska taky zářil, až druhý poločas, když šel z pravé strany, kde on si může navést, tak prostě si vybojoval balón, dal si a šel do koncovky a skončilo to gólem, takže v tom případě to bylo v pořádku, ale říkám, mě mrzí, že jsme si to utkání trošku znehodnotili. Honza Sedlák, první poločas, řekl bych, téměř náš nejlepší hráč. Výborný výkon, opravdu klobouk dolů před ním. Druhý poločas už zase to bylo takové pozvolnější, a tam je otázka kreativity a otáčení těžiště hry, a to nám nedělal, a to mě na ně mrzí, protože kdyby to dělal, pak podal vynikající výkon.